Pokud se dnes cítíš unavený nebo ztracený, zastav se na chvíli, zpomal, nadechni se. Znáš ten pocit, kdy už nevíš, co říct? Pokud ti teď hlavou běží moc myšlenek, je to v pořádku. Zůstaň se mnou, teď se pomodlíme. Bože, přicházím k tobě takový, jaký jsem. Se všemi starostmi, strachem i únavou. Dej mi klid do srdce a sílu na každý další krok. Pomoz mi důvěřovat ti i tehdy, když nerozumím. Prosím tě, buď se mnou v každé chvíli. Když se bojím, dej mi odvahu. Když jsem slabý, buď mou oporou. Očisti mou mysl od neklidu a naplň mé srdce pokojem. Dávám tě na první místo ve svém životě a odevzdávám ti vše, co mě tíží. Věřím, že mě vedeš správnou cestou. Amen.